Tak ahoj, moje jméno je Jan Srdík a dneska bych vám chtěl povědět něco o maličkaté komponentě planety, která se jmenuje statický rotor. Takže jak asi víte, když píšete routování planety, tak naprosto je řekněvě většině případů, že na těch třídě nete application rotor s rotem, a je to proto, že ta třída je extrémně univerzální a vykáže skutečně pokud obrovské množství diskursů. Jako ta typická věc, v čem je ta třída strašně dobrá, je, že ona dokáže popsat velmi efektivně určité paterny, které máte v tuto rolu. To znamená, pokud máš web má milion adres, tak to neznamená, že musíte mít milion rolu. Protože jsou tam nějaké paterny, něco to se tam opakuje, ale vy k tomu jste schopni zobecnit pravidla pro tu rolu a na základě toho použít menší počet rolu. Takže taková ta typická lhota je present role na action a to vám v podstatě pokryje všechno. Jedna super univerzální lhota. Pro rolu nastává v situaci, kdy tam nejsou žádné paterny, kdy není nic, co by se dalo zobecnit, nic, co by se dalo zkrátit. Typický use case, kdy dojdete k tomu, že tam není nic, co by se tam dalo zkrátit, je v případě, že chcete mít hodně krátká URL. No, typicky chcete, aby to URL bylo jako jedno slovo a bylo to na nějaký trend, na nějaký action, do nějakých modů. A v případě, že tohle chcete, tak když si chcete, že tam přijde route, nedokáže nějak snadno tohle zachytit. No ale to není úplně dobře děláno. Naštěstí existuje takový trik, a to je, že vy prostě použijete víc v přijde route. Použijete jednu, protože s tou by to šlo špatně, a použijete jich víc. Znamená, použijete kolik máte těch URL, ale celý to obalíte tím routerem. To samozřejmě funguje, je to možný řešení tohoto problému. Problém je, že tahle věc má lineární složitost na generování routerů. To znamená, že pokud tam máte takových těch rolů 50, tak už se to jako projeví znatelně nebo měřitelně, alespoň na, jako na tom, jak dlouho trvá generování dotazů na celý nový. Protože prostě v nejhorším případě se musí vždycky dobíhnout až na poslední routu. Přitom routeless obsahuje poměrně zásadní optimalizaci, takže ten nejhorší případ klesá jako velmi málo často, nicméně pořád jako ta složitost je nejhorší případ lineární. Otázka zní, jestli neexistuje nějaký způsob, jak pomocí té třídy routu se dostat na konstantní složitost. Já jsem říkal, ta třída je velmi mocná, tak by bylo fajn, by byla tak mocná, že by nám umožnila dostat se na konstantní složitost, generování dotazů. Odpověď je, že to je možný a vypadá to asi takhle. Jo? Takže ten problém tohle je, ne, že by ten kód byl nějaký extra složitý, ta logika je poměrně jednoduchá, ale používá to globální filtru, který v podstatě umožňuje přefiltrovat cokoliv na cokoliv, takže i tenhle musí se umět řešit. Problém je, že tohle je věc, kterou nechcete psát na každém projektu, i tam máte pár statických URL, které prostě neobsahují žádný pattern, co by se dalo zobecnit. Prostě nechcete třeba psát kvůli tomu, abyste měli konstantní složitost generování dotazů, nechcete prostě psát tady těch 50 řádků kódu. Takže jsou jednoduchý, ale s tím prostě je to blbost. Takže z tohoto důvodu vzniká třída static router, která přesně jako řeší jenom ten jeden problém, který tady je. To znamená, že máte nějaké URL, a nějaké prezenty a akce, které na ně vedou a dá mi to trochu dopole obojit do toho třídu static router a ona budou mít velmi efektivně provádět transformace jak z application requestu z application requestu na URL, tak z URL application requestu. Co by vás třeba mohlo napadat, jak tady do tohohle jako jednoduchý třídy, co kdybyste chtěli třeba už hodit ZPS, jak to tam zachytit? Tak, protože ta třída dědí nebo implementuje rozhraní to obecný iRouter a to obecný rozhraní iRouter definuje vlastně nějaké dva flagy standardní a to je právě jeden z těch flagů, řeší pro je pro ZPS a ten další flag je pro router, který se užívají pouze pro akceptování URL, to znamená pro překlad URL na interní aplikační požadavek, ale už se nikdy nepoužívají na překlad aplikační požadavky na URL. Typicky se to používá v případě, že ta adresa slouží k jednotlivému zachování zpětní kompatibility URL. No, tak to jsou případy, ta třída static router podporuje v druhém parametru ještě pracovat s flagama, to má prostě standardní flagy, který znáte z třídy router, oni to dále definitivně se nevejíš na ten původní iRouter, protože to implementuje taky ta třída static router, jak by s tím pěkně pracovat.
další problém, který vám třeba mohl napadnout, jak se s tou soutřídou dá řešit, je nějaké navázání té konkrétní jakoby, urlové cesty na konkrétní doménu. Takže pokud máte web, který běží na více subdoménách, tak vy potřebujete vždycky svázat jakoby ten konkrétní prezident na konkrétní doménu, aby vám to neakceptovalo ten požadavek na všech doménách, nedělalo to prostě podělat, musíte mít jakoby navázení tu doménu. No jakoby s možným řešením, jak by se dalo řešit, je, že byste tady explicitně uvedli tu prostě tu absolutní cestu doloženě, že to je prostě nepraktické, protože tam budete 50krát zopakováno tu stejnou v podstatě, ten prefix. Takže to je také dobré, to jsem vám nechtěl na něj komentovat. Další jakoby triviální možnost, která by vás mohla dovolit, tak přidáme další parametr, uděláme to tři složitější, naučíme ji pracovat s dalším parametrem, a prostě přidáme tam třetí parametr, který teda bude nějaký globální prefix té odvolce, který bude s tím pracovat. To zde je lepší řešení, když se nám to neduplikuje, neduplikuje se nám ta informace, ale pořád je to takové, není to úplně pěkné, hlavně já si nemyslím vůbec, že by ta třída ta statikou vůbec měla ten problém řešit. A otázka zní, když ta třída statikou to by ten problém vůbec neměla řešit, jo, co s tím? Já jsem prostě nechtít tu věc, nechtít vůbec prostě mít jako pracovat s více doména. Máme to jako někdo host, to je prostě regulární požadavek pro mě, tím web, co používá více domén. Já si myslím, že bys to mělo řešit úplně jinak. No. Pro mě lepší řešení je celý ten router obalit nějakým dalším routerem, a on může se jakousi kaskádu těch routů. On má obalit si to nějakým dalším routerem, který jim řeknete, že pracuje na té doméně example, a on si vezme nějaký obecný interní router a on zajistí, že ten interní router se naváží na tu doménu. To znamená, že pokud tam přijde požadavek na jinou doménu, než je ta, na kterou on je vázaný, tak on jakoby ty příchozí požadavky on zamítne a ten vůbec nepošle ten vnitřní router. A v případě, že se generuje URL, tak on jakoby řekne tomu vnitřnímu routeru, že se nachází jako na té zafixované doméně, co máš tu generovaný odkaz budou vázaný na tu zafixovanou URL. Takže je to vlastně takový trik, který úplně obecně ten problém, protože místo toho, abych já naučil ten jeden konkrétní router, pracovat s tou konkrétní nějakou potřebou, to je navázání vlastně těch URL na nějakou konkrétní doménu, tak já jsem ten problém úplně zobecnil, nějaký jako fixed host router buffer, tohle je jako když ta třída ukázaná, ale k tomu vlastně se dá použít úplně něco bude. Jo? To je ode mě všechno, nějaké dotazy? No? Viděl jsem, jak jenom nějaký benchmark, jsem neodvěděl. No, ten benchmark už asi to není jenom podívat, jak to vypadá. Jo, ale to jako samozřejmě ta třída může je jednodušší. Tak pokud generuje těch odkazů jako víc, tak může to jako vidět. Jo, tady se generuje... Zvětšit. No to nevím, člověče. Tady v podstatě ty zajímavé informace jsou to constructor first a constructor last. To first je jakoby nejlepší use case, nejlepší jako případ pro ten rotolist a to constructor last je nejhorší případ pro ten constructor. Pro ten router list. Jo, je tady vidět, že jako ten statikou je asi řádově rychlejší, když kvůli tomu vůbec jaký má mnohem menší obor, protože by v případě, že jste se rozhodli použít tu variantu router a router list, to znamená, že jste použili těch N row, a si jste to ovládali tím router listem, tak je to sice jako jednodušší, napsali jste poměrně málo kódu, ale jste na tu lineární složitosti. Což znamená, že když se podíváte, když generujete ten nejlepší případ, tak to trvá 15 milisekund, ale když generujete ten nejhorší případ, tak to trvá 29 milisekund. Má závisíte na tom, jak kterou z těch routů se použije a čím vzdálenější to je, čím víc tam těch routů bude, tím pomalejší to generování odkazů bude. Tady je těch routů asi jenom 20, to znamená, že třeba ještě malé čísle, jako v aplikaci takhle můžete mít třeba 100 těch fixních URL, to bude ještě horší případ, takže to bude trochu horší a horší. A pokud když použijete ten globální filtr, tak jak vidíte ten globální filtr, je v případě, že jako je to ten nejjednodušší případ, kdy máte nejlepší situaci pro ten router, se znamená, jdete na ten první router z toho routeristu, tak zjistíte, že ten router je rychlejší, že má 15 milisekund, zatímco ten globální filtr má 20 milisekund. Ale v případě, že už jdete na ten nejhorší případ,
Jo, jsme máte na tu poslední roundu z tohle listu, tak najednou se ukazuje, že jakoby ten globální fot je rychlejší, a to prostě hodně může má konstantní složitost. Takže když tam budete těch roundů čím dál tím víc tam budete mít, tím víc výrazně bude se projevit to, že ten globální fot má konstantní složitost. Takže v skutečném hodě je lepší řešení, už ten globální fot, když nic je víc, jo, tady je to jako vidět, že jakmile máte už jako víc než ale 20 tam těch písní, tak už prostě ten globální fot bude rychlejší. A samozřejmě, když se napíšeme roundu speciálně, no, proto je jeden případ, tak vidíte, že on je jako, on se pořád drží nějaký 2, 3 milisekundy a je to výjimka, že jako roundu milion. O to bude pořád bude znamenou na 3 milisekundách, těch 100 odkazů. Třeba 100 odkazů, jako to je běžná věc, když použijete ten routalist, tak vidíte, že vám to prostě zabije 30 milisekund z doby běhu. Pro 100 odkazů na roundu, protože to je fakt hodně málo 100 odkazů na roundu. Vy mývají řádově jen stovky odkazů. No, až jako limitně, asi 1000, já jsem to zjišťoval, 1000 odkazů je asi tak limit, málo, hodně málo, který je, přestáhne 1000 odkazů na stránce, ale jako stovky jsou řádově běžný. A takových těch homepage, typicky, kde je odkazy na spoustu věcí. Typicky jako titulní stránky ČSFD, titulní stránky Facebooku, jo, tam jsem vždycky odkazů řádově stovky. Tak tohle všechno to benchmark asi. Díky za pozornost.